tak samozřejmě nevezeme domů žádný bod, tak je to mrzutý, ale s ohledem na to složení týmu, který jsme sem přijeli, kluci odvedli výborný výkon a trochu se říct, že v určitých fázích toho utkání jsme byli lepším týmem, ale bohužel jsme ani v těch přesilových hrách, které jsme tam dostali, tak jsme tu branku nedali, myslím tu rozdílovou, ale super v tom, v čem je silný, je to přesilovka 5-3, nevím, jestli to byl faul nebo to nebyl faul, to se na to musím podívat, jestli teda dostaneme zápas, ale tam to rozhodlo, samozřejmě tam to sehráli velice dobře, ale jak jsem říkal, těm klukům nelze nic vytknout, bojovali, ale bohužel bez bodu. No, Jihlava jsem přijela po velké sérii, sebevědomá, což u nás se v momentální formě a výsledcích říct nedá, takže na ledě to tak i vypadalo, hráli výborně, musím teda říct, že fakt hráli dobře. Nás trápí počet vyloučených, za poslední tři zápasy jsme měli snad 35 vyloučených. A jestli mám za něco hodně kluky pochválit, tak to je za ty odehrané oslabení. A vlastně, jak tady Petr říkal, oni v těch oslabeních našich to mohli rozhodnout. A to, že jsme to ubojovali, to je takový pro nás bonus a doufám, že nás to zase vrátí na nějakou další vítěznou vlnu. Ale opravdu musím říct, že chvílema ta Jihlava nás přehrávala a jsem rád, že jsme to takhle ubojovali a takový zápas jsme asi potřebovali.